Tak jo, takhle já začnu, ať tam je, má něco najanýho a pak se něco povídá. A tak jo, já jsem tady vyslaný, bože, jsem tady bez Miloše, že jsem tady sám, abych popíjel něco o tom Asteonu. Já to teda extrémně zkrátím, na začátku to mám strašně moc, to už máme jenom 20 minut, tak to pojedu rychle. A jenom můj oblíbený slide je tenhle, kde jsou teda víceméně všichni základní autoři, kde ta podtržený jsou ty, kteří začali, který jsem kromě tam Karla viděl na srazu jednu jedinkrát. A to tam přišli a řekli těm ostatním, kteří tam jsou, tady na tom poškábaném CDčku je všechno, co Castellanu máme, nashledanou a zmizeli. Pak se teda Karel pokusil vrátit se sedmým živlem, ale to k tomu nějak jako... Bohužel to dobře, že to teďka není dopsaný, až do něj nechceme nějak jako šát, ale se bude muset dopsat. No a to aktivní, co zbylo, to je to světlí, co tam je, do kterých teda se pokouším šťouchat já. A to světlí jenom. No, to světlí. Mm. To všechno předtím, u nich je ve skutečnosti daleko, daleko, daleko víc. Tady to jsou takový ty jako lidi, u kterých se dá i vysledovat třeba co, jo, v kterým modu. Já dělal ty mapky, přeci romanky, když dělal ty mapky. Jo, jo, jsou to jako napsali, nenapsali. Třeba jenom Petelamius Pozděna, ten víceméně napsal půlku modulu nevydanýho v oplaveně. A pak se rozešel s přítelkyní a zmizel. Takže snad se třeba jako ještě někde objeví, na zájej dělal dlouho aplikace, že jo. Takže jednou se tady vydají nedokončený příběhy. No budu muset. No jako já už, jako naštěstí je to až po těch třech sešitech, ale už to tam jako je, to je zepsaný. Hodně spousta z toho je hotový, já se k tomu za chviličku vrátím a budeme to muset nějak jako dodělávat. No to souvisí s tím nevydaným modulem. To, co se zatím vydalo, je tohle, což vypadá hezky. Je to hodně starý od toho hlavního modulu. Všechno máme přesně. Skvělý. Což máte tu skvělou, tu vynikající věc, že to všechno máte, že jo? Já jsem dokonce od Pšenice tenkrát, když prodával své věci, tak jsem to od něj za asi 5 kg všechno koupil, okousaný od papouška. Od papouška, od kočky. Má to, má, no. Je to epický příběh. Právě, že on má i epický poznámky v pravidlech pro dračí doupě plus, takže dokonce. Návrhy na další povolání. No, skvělý jsou taky to, co já tak se časem nějak, jako nějakým způsobem chci zveřejnit, ale alespoň trochu redigovat to musím. A to jsou takový ty texty typu před publikací s těma všema komentama. Tohle je blbost, tohle škrtni. Co se to říká na tom srazu, jsem to nevnímal a všechny ty připomínky, kde si kluci mezi sebou, ať už jako my nebo oni dohadují, co kde a bude a nebude a typicky, jak je to s těma střídkama a tak podobně. A jak je to s těma jménama a tak dál. Než to rozdělím, tak to budíš jako geograficky tematický, což teď tak nějak jako se snažíme střídat, že jsme začali tím, nebo respektive od toho sedmýho živlu, bohužel to tady od té doby, co je to vidět na těch obalkách, tak od té doby je to jakoby na mě, to znamená ten sedmý živel, to znamená tematický modul, edice nekonečných světlonošů. Jak moc dobrá to se snad dobře od vás? Probereme hospodě. A potom teda hold jako ten chaos jménem Krajiny za obzorem 2, což jako taky vzniklo strašně jako různě. Mapy asi nemusím říkat. Občas se stane, že sem zabloudí lidi, kteří vůbec nevědí, která bije. Proto lidi, tady mám krásný obrázky a krásný mapy, které vy všichni znáte, můžu takhle proklikat. Jenom je tady ukazovátko? Tady by mělo být ukazovátko, že jo? No to, co nám zbývá, je tohle z toho, že jo? S tímž aktuálně teda jsme popsali tohle. V tom dalším sešitě by měl být poslaný celý původní golem, to znamená celá tato oblast, kde v zásadě skoro všechno je napsaný. Akorát furt jako přepisuju ten jižní host, aby se líbil a byl jako zajímavější. Pak teda hlubiny, což je tohle z toho. Ostrov Albatrosu, tohle z toho dohromady vydáne jeden modul, z jehož teda máte asi jednu čtvrtinu. Já jsem řekl, že psát to dalších 5 let nemá smysl, že to radši vydám po částech. Jak moc je to blbej nápad, mi řekněte vy. To je velmi dobrý zatím. Jo. Proto člověk má čas k tomu odehrát. Já jsem byl jen zklamaný, protože jsem si neuvědomil, že to takhle je. A pak jsem zjistil, že je tam toho málo, no. No, já jsem až z nějakého fóra zjistil, jako, že jo, ještě mají 3 další. Aha.
A pak dokonce, že uděláte nějakou jako edici, kde to bude jako pěknější ještě. To se uvidí, to se uvidí. No jako to je takhle, to je to, co má víc. To, co má víc v rámci Tidelands, to, kde vlastně v zásadě až na to, co máme nejméně hotově, samozřejmě Ostrov Albertusu a Hlubiny. Hlubiny velmi mám a ty napíšu, Ostrov Albertusu jsou na zanájevy, tak uvidíme, co tam, jako se, co tam dá dohromady. Takže jako tohle je v zásadě jako už jenom jako se dofinalizuje. To, co z velké části napsal zanájem, to je ta plavenská doména, která se jako nějak jako vyhýbá tomu dopsání už strašně dlouho, nevím, jak je to možný, ale vyhýbá se tomu dlouho. A k tomu tému tak jako něco ještě, což pravděpodobně spadnu na dva sešity, na Zemi Šelem a okolí, znovu Minku a další Oej, a co tady tu Aheveu, a povede to k nějakým jako zábavným konfliktům, no a pak jako teoretická otázka, co se ztracenou zemí a teda kompletem. Já bych to chtěl už jenom kvůli tomu, že ty staré edice jsou těžko dohledatelné, prostě vydat kompletně. Jakože jedna velká bychle. Jako Tolkien nechtěl velkou bychli Pána prstenů, tak tady to bude. Tak jako to taky můžu chtít, 900 stran modelů. Ne, ono jako když se to dá dohromady, když se vyhodí to, co je duplicitní, tak to jakoby ještě až tak tolik není, plus jako spousty věcí si nějak jako neodpojuje a různě jako doplňuje a rozšiřuje, takže si myslím, jako, že to už bude. Už jenom rejstřík bude 500 stran aspoň. No bude, no. To je no dobře. Rejstřík je důležitá věc, bez toho rejstříku to nejde. By the way, můžu jenom takový směšný dotaz. No, my vlastně víme jakoby tu severojižní osu, ale když teďka to takhle vidím, tu mapu, no. V obeplu je nějaký Magalienš, který to jako obeplul jako z východu na západ, nebo z západu na východ. V SVVčku jsem napsal, že jedna džunka se o to pokusila a vyrazila tam. A pokusila se tam mít východní cestou. No totiž západní cestou to už dělal Taulen, že ten se vyrazil na západ třetí, a skončil na třetím kontinentě. A pak ještě východní cesta. A ono je problém, že východní cesta najazí na staré Ajvidanské císařství. Tam byl takový ten dráb zahnutý. Aha, jasný. Takže jakoby ono to není jako úplně, jakoby, úplně že by se člověk vydal Tidelands tudy a prostě doplul sem. Tady je prostě ještě vlastně celý jakoby ten původní Ajvidanský kontinent, ze kterého pechali na sever. No, že by někdo vytvořil nějakou globusoidní mapu právě. Ano, ale jako myslím si, že to učinitelný je a ta džunka je psaná jako tak, aby to bylo ideální generační plavidlo. Že vypluli teda odkud někoho? Vypluli tady odsaď, víceméně jako sem. No. To znamená, když by dopluli tady odsaď, tak tady jako je Ruská říše, jižní pol, že jo? A tam je takový ten zahnutejcí tým a je Vedanský říše s tím obrovským ostrovem. To znamená, víceméně do toho by měli doplout. Možná si myslím, že je to nový kontinent, pravděpodobně, že ho nebudou obplouvat celý. A pokud to tam obplujou severní cestou, tak vlastně připlujou na ostrov Vnitřního moře. Tam jsem napsal dvě takové jakože objevitelské plavby. Jedna byla fakt jako na sever, to byla moje inspirace severozápadní stezkou v Americe, že jo, obeplout Lendule ze severu. Tam myslím, že jsem napsal, že stezkotala, a ta co je na východ, tak ta zmizela. Plus ještě samozřejmě Čenic, Zbyněk kde si krypticky napsal, že pravděpodobně existují ještě nějaký malý ostrovy někde tady. Taky jako drobný blbinky, které tam teda asi jsou. Ale není to nic jako divoký, oni se jako obrovské, spíš jako malinký jsou ostrovy. Protože o to přece jenom se jako objevujeme. Takže jako to je víceméně, co říče tady z toho globu, co máme nějakým způsobem promyšleno. Co přesně je jako na jihu a co zbylo po těch Ajvidanech, to zatím jako nikdo neřešil a nemá tam jako rozmyšleno. Maximálně tak ta říše slepých bohů a... To mě nejvíc zajímá. To zajímá hodně lidí, no. A já, kdybych mohl, tak se do toho samozřejmě okamžitě pustím a zabořím a bráním se tomu, protože potřebuji vydělat tohle z toho. Já vím, 10 minut se ne, v pohodě. A to byla vlastně ta severní cesta, znamená obeplou tohle, což zase jako v kamře, kdyby pluli sem, že jo, tak taky doplujou ze zvoja tomu starému kontinentu. A tady někde ta stroskota, jedna z těch dalších těch džunek. Tam byl takový to psaný, jakože každý rod smí mít omezený počet těch velikých džunek, že jo. Ale když je něco jako důležitýho, tak oni můžou požádat a postavit a vypravit
nějakší, tak to byly takový ty výjimky, takový ty výjimeční plavidla. Tajte se vás, tajta, jestli se divíte, protože tam mám černobílá hnusná, tak ta mapa je černobílá hnusná z toho důvodu, že mi Skave napsal v neděli, asi tak ve 4 hodiny, prosím tě, v pondělí to jde do tisku, vy tam nemáte mapu. Tam, jestli ji nikdo neudělal, tak tam není, Skave napsal. A není to škoda, jsem nakreslil mapu. Ale mi se na to mapa líbí. Já jako opravdu se mi to líbí, já mám nějaký ty černobílý věci, to vypadá jako pro dobrodruhý, že jim to dáš někde. To vypadá, jako kdyby to pocházelo odsaď, nebo kdyby nějaký cestovatel to rychle nakreslil. No přesně tak, přesně tak. A Pepo, tohle je dokonce, tohle je skutečný pobřeží v Indii. Nějaká delta té obrovské řeky, to už jsem fakt jako obkesl, aby to nevypadalo tak jako divně a blbě, tak jsem to vzal podle toho, aby to nějak jako nevypadalo tak jako podezřele a tak jako je hezky a jovně jako tohleto pobřeží. A Jaroševa zátoka, no, pojmenovaná po Jarošovi. A že to je mimo systémy a že se to snažíme aplikovat a že to je průser a to asi víte. Doteďka se neschodneme s lidmi, jestli je to vesnický nebo epický. Vždycky na to každý kouká jinak typicky po leto, kterýma knížkama začal. A nebo jestli... Jsem myšlený jestli, jako vesnický. Vesnická fantazie je to, o co se pokoušelo Dačí Dupy 2. To znamená žádný jako obrovský lítající věže a supersilný mágové a dáci na každém mehu a tak podobně, že to přeženu. To znamená jako to čím se blíží třeba Forgotten Realms. No záleží se na obrovská oblast, bych jako řekl, jaká vesnická kalbáska. No. A mně se líbí, že to tak jako rozumně jako rozprostřený, byť jako takovou tu extra epičnost, na kterou si spousta lidí stěžuje, nebo respektive na minulém gameconu se to stěžovalo strašně moc lidí. To se nedá, já tam jsou silný kouzelníci a jde jako lidi na každý mehu a všechno možný. Tak no, to já si myslím, že až tak hrozný není. To jsem ti drakolidí šlo hrozný. My jsme se snažili na té mapce poznačit všechny žijící draky nebo drakolidi a přišlo nám těch teček strašně málo. Jako. Je, no. Jakože ono je vždycky takový, to v kronice někdo je a pak se dozví, že umřel. Ano. Že ho nějaký hrdina zabil někde tamhle a že už je to 100 let vlastně. Říkal, dračí letka, super. A že víceméně jako ta legenda existuje, dračí letka. Nějaký daci se objeví, bude tam krásný vodní mořský časový lék. Kousíček od Ibaru, to mě baví. A ono to je taky tím, že člověk jak potom čte ty knížky jsou zase zásadně většinou jenom o těch jako podstatných postavách, někdo podstatných, těch jako slaných postavách, o tom se vypíše, že? A živý svět a stínový svět a tak to může přeskočit. Že to nějakým způsobem víceméně ta pevní skupina těch autorů táhla nějakým způsobem tady tu část a snažila se to dotáhnout do toho času temna, což je v tom času temna cítit, taková to snad aspoň nějak uzavřít, než to pustím dál, například by CDčko. To znamená taková to úplně jako absolutně pevní generace, řekněme, že měla vliv hlavně tady na ty první části. Podle mě to cítit hlavně do té zlaté pavučiny. Víceméně tady už se jako hodně přidal Čenis a Zbyně, který to táhli víceméně tady odsaď někam jako sem. Tady se přidal Ogisu, který tomu začal dobu šéfovat a šéfoval tomu přesně tady na ty dva moduly, než to dal mě, zbavil se toho. A na mě je to teda tady u té části. No, co bylo dál? Těch článků a materiálů jsem zatím napočítal 132, což je jako, za mě jako skvělý. Ale zase prostě štve mě, že jsou prostě, musím je nějak jako rozumně nadspat na net, nějak jako rozumně, že prostě hromadu doců, povídky těch jako hromada, to ani nemá cenu asi počítat, ale taky bych je chtěl někde najít kompletně všechny a někde jako vyvěsit. Aktuálně tam myslím, že 54 plus, teď je otázka. Počítat to, co vyšlo v povídkový sbírce, nebo nepočítat a tak dále, tak dále. Prej bude nová povídková sbírka. Mám ji tam, možná že se k ní za těch 6 minut dopracuji. To je tohle. Ne, počkej, to je modul. To je příští modul, co bude, teda budíš, to je ten ztracený golem, to jsou ta nějaký. Jehoby, to jsou moduly a knížky a vyjde ta nová knížka. Ta knížka by... A já mám ležit modul. Já mám ležit modul, pak se vrátím k té knížce. Co typicky lidi jako zajímá, jak to víceméně jako vzniká a funguje. Tady je vtipně napsáno tým. Tým jsme aktuálně já a Miloš.
ale vždycky se tak jako na každý ten modul nebo sešit učíme jako jednoho hlavního člověka, který na to zodpovídá. To znamená ty sajndářské výsostní vody, Miloš mu zbožňuje sajndárce, tak jsou pod jeho pazovou. Další modul bude můj, to znamená bude daleko divnější a šílenější. Pak se zase bude prostřídávat. Takže s tím, že na konci v té třetí a čtvrté části se k nám asi přidá ještě Zanák, který by měl už teď psát do zásoby tu třetí a čtvrtou část. To znamená, budíš jako nějakým způsobem, ideálně teda týmem, koordinátor říkají ty moduly, což nám jako generuje nějaký ty hry a zážitky, které pak naopak vznikají povídky a knihy. Tady je nejvtipnější, tady ta zahojka, protože to je zahojka asi na 4 hodiny povídání. Když jako jména nesedějí, dějiny nesedějí, data nesedějí, velikosti nesedějí, postavy obžívají, umírají tak, jak nemají. To, no jako už jsem, jednou se mi stalo, že jsem napsal seznam věcí, jako, ne jako to je špatně, ale tak jako vždycky odstavec tomu, proč to taky, jak by to mělo být. A měl to polovinu délku té povídky. To jako člověk pozná podle autorů, který buď to jako znají a vědí a orientují se a není problém, maximálně se zeptají, hele, chtěl bych něco v plavenské doméně, nějaký velký město, teď to není popsaný, řekni mi jméno a kde je. Já se s tím vystačím, tak řeknu jméno a kde je, Klobaba třeba, že? A on to tam napíše, je to úplně v pohodě. S některými jméno je to složitější. Ale jako dá se, a ta kontrola toho kánu je někde fakt jako, že člověk musí pročíst jednou a po druhý a po třetí a taky blbiny, jako tady je špatně vlajka, tady je špatně jméno a tohle tahle vesnice je jinde. Aby to nebylo alespoň jako úplně mimozní, aby aspoň na první přečtení, aby to nebylo do očí, že to je prostě něco mimo. No a teď ta přítomnost, to, kvůli čemu jste všichni přišli, mám na to poslední 3 minuty. A to znamená, ty krajiny zabozujeme 2 hraní se šílenství, což by měly být 4 sešity. První vyšel, to znamená sajndářské výsostné vody. Vy asi všechno máte, takže vám to nemusím dávat, ale kdybyste chtěli, mám je tady. Já bych se mrkl, ale to nemám. No, to není problém, pak to dám. To znamená sajndářské výsostné vody, což jsou 2 sešity, že jo, modulový a dobrodružný text, který se jmenují jedné oblasti, zároveň je tam začátek toho velikého tažení přes ty 4 moduly. Ten další, což buď to Vánoce, anebo Zajok. Já to cílím na Vánoce, tudíž to vyjde Zajok. Za to tady budu křtít. Bude teda ztracený Goem, což je dejkův hvost, trpaslíkův hvost a takový ty přilehlý věci okolí. Štítový hoj, na který se taky nějakou dobu čeká, pač už se tam objevil pár povídek a tak podobně. Kde bude teda zajímavý to dobrodružství, protože bude přesně opačný oproti tady z tomu. Zatímco tady to dobrodružství bylo opravdu dostaň se z bodu A do bodu B a potom C a počas se si něco zažijí, tak tady to bude takový spíš jako chaos, jako putování bažinou a nebo hvozdem, jako není jednoduchá cesta, že jo? Takže to bude spíš tak jako nějaká sbírka toho, odkud se kam dá dostat, co se kam může stát. Ještě větší chaos to bude v té hlubině, což znamená nějaký ten přístav, ten kalecion, co tam je, plus to, co je na moři a to, co je pod mořem, hlavně to, co je pod mořem, že jo. Plus tady ještě je tak jako schovaný nenápadně Ibar, což je tak jako strašně zábavná a zajímavá část, už je napsaný mimochodem. To znamená město, které je odpálený z poloviny do stínového světa, takže je nějakým způsobem uzavřený jakože v čase a zároveň zničený. Takže tam člověk jak může procházet a občas si propadnout do toho stínového světa, víceméně úplně přirozeně, nebo se vracet, vidět vozviny toho, co se tam dřív stalo, a naopak. Nebo naopak toho, co se třeba jako možná stane. V podstatě tam člověk může potkat vozvinu, že ozorky na černýho, který se tam veselé vecasil a který se tam jako veselil. No a na konci teda finále, že to jde jako člověk z toho Albatrosu a nějaký finále toho, ty cesty za pomstou, ty žlutý zhouby, jaký bude. Což by mělo být jako kojunovaný popisem toho jeho hradu Tangoi kolem a nějakýho jako, zase přesně tak, jak tady to je prostě cesta po moři, tady to jsou hvozdy, tady to je voda, tak tady to je prostě obrovský hrad a město. Tím by to mělo finále, tím by se to mělo ukončit. Zase typický modulový text plus dobrodružství. Já se to snažím, nebo my se to snažíme psát tak, aby když je člověk jako fakt jako novej
aby si řekl, hele, tady je prostě text, tady je dobrodružství a to, co je v tom dobrodružství, k tomu mi stačí ten modul. To je to, co potřebuju. Jak moc to jde nebo nejde, je otázka, už mám, jako mám minimálně třeba jako dvě reakce, že to jde. A jako, hele, super, bylo to dobrý, chtěl bych další. Tak jako jde přijít dalším věcem. Figurky a tak dále, ty jste asi všichni viděli. Já se snažím, no, chtěl jsem původně, chtěl bych krom toho textu, a to řeklím, krom toho textu dávat co nejvíc věcí okolo, mapu tamhle tý lodi a tamhle figurky a tamhle něco, aby to nebylo prostě fakt jenom knížka, aby člověk, dělal, aby člověk toho měl nějak jako víc k dispozici, víc k té hře a tak dále. To, co nás tady čeká začátek, je ten ztracený golem. Poznáte někdo, co je tohle? Jaká je Tajsko. Je to Vietnam. Je to Halong. Tím je inspirovaná část toho Trpaslíkova hvozdu. To jsou ty obrovské vysoké skály, kterýma se dá plouvat a uprostřed toho je to plovoucí město. To znamená Manžáru. Jsem na konci knihy a tak dál. Vracím se k té knížce. Knížka s 10 povídkama. Každá povídka nějakým způsobem jmenována jednomu temnému bohu. Mm-hmm. Ať už to bude o tom, že tam vystupuje jako hlavní postava kněz, nebo že tam ti kněží něco způsobili, nebo že vlastně že se nějaký bůh snaží přilákat někoho k sobě. Vždycky je to trošku jako z trochu jiného soudku, z trochu jiného soudku psaný, nebo že si bůh vybírá, Karl si vybírá svého potenciálního nového kněze, protože si vybírá hodně, že jo. Tak jako nějaký výběr a potenciální kandidáti. Vždycky je to nějakým způsobem se to týká jedno z těch nových bohů. Čistě teoreticky by na tu knížku měla navazovat další knížka, kde by byl prosměno zase soumrak starých bohů, což by bylo teoreticky samozřejmě 17 povídek, což už je trochu hodně povídek, ale já myslím, že jednou to časem vyjde, ale já se soustředím na ty modulení. No a co vzniká, to víceméně asi všichni víte. To znamená nějaká rozumná konverze na ty jeskyně a draky, protože když už tak všude šaše jeskyně a draky a lidi to chtějí, tak se tomu snažíme co nejvíc na pomoc. Nevím, jestli někdo z vás, tady z těch lidí, co to psali. Nicméně ty konverze už jsou hotové, akorát ty víceméně v zásadě testujeme nějak jako finalizujeme, ale to hezky vypadá. A to vydají pro staré moduly, ty aplikace? Aktuálně děláme obecnou, fakt jako pro hlavní modul a to nejzákladnější. Pak chci přeskočit k tomu aktuálnímu modulu, to znamená to, co se taky dělá, to je ten sanitářský výsostný vody, no a pak postupně doplňovat ten zbytek. Mm-hmm. Protože tím se musí, jako člověk musí začít tím základem, to je jedna věc, no. Pak chce mít to aktuální, aby to lidi mohli hrát. No a pak jako magie a druidy a tady z té věci se nějakým způsobem doplňovalo. Spoustu, je pravda, že spousta věcí je tam velmi jednoduchá, spousta věcí ne. Tak. Zase můj problém je, že já D&Dčko jsem nikdy nehrál. Vyznám se v něm, znám ho, ale aktivně jsem ho nikdy nehrál. Což jako jsem dlouho čekal, jestli se nenajde někdo, kdo to fakt jako dlouho hrál a za mě hrál Asterion. Nějak se moc jako nestalo, tak se do toho pustím já. Mohli bychom předat zkušenost. No. A co tam vzniká ještě? Přetáhnu dvě minuty ještě. Tak to je ta plavenská doména, to znamená minkové podobití plavenou, dobývání toho milkoje usluven, jako ten zábavný plán na to, a jaký je rozdíl mezi Zemýšlem a Heveou, co se tam děje. Víceméně inspirace bude nějaká politika, 30letá válka, ta bojování mezi těma jednotlivýma knížectvíma, který tam budou, který jsem si někam jako vypisoval, ukazoval a posílal. A jako je rozdíl vlastně mezi tou západní částí, což je takový ten portugalský model, ty divočiny, kde jsou takový ty pevnůstky, který ovládají jakoby z dálky ty domorodce a snaží se a loví ty šelmy. A naopak ty Alvy, která je ku podivu docela zalíněná těma původníma Alviancema, který tam jsou, který teda naženeme do rezervací. Což bude taky, no to bude ještě veselý, no. Zaženeme do rezervací a on se tam začne motat a jsou tam pavouci kolem a všechno možný zajímavý. A to bude takový víc politický, víc takový ve stylu, tak jak jsou psaný ty velkojody v tom SVVčku, což je zase otázka, jestli to je nebo není dobrý nápad. To byl můj nápad a zatím ho nikdy nehodil na hlavu, ale můžete to klidně udělat.
To znamená začít popisovat lidi a vztahy mezi těma lidma a frakcema a tadyhle s tím popsat tu oblast, což je, já si myslím, že zajímavý, ale neříkám, že to je to jediné a správné řešení. No a to je v zásadě víceméně všechno. Patreon znáte. To, že z Patreonu vznikly ty figurky a teď jsou vzniká ten web, to asi taky víte. A že máme Discord, že máme online hlavní modul a teda dálavy, to taky víte. Že? Mm-hmm. To vám tady jako asi nemusím ukazovat. Tak jsem to přetáhl 5 minut. Pohodě, začali jsme pozdě. Klidu. Tak jo, a co vy dotazy, povídejte? To nechám asi na to spolu, ne? Já bych to asi, jestli by bylo možný, říkali jste do hospody. No, asi to nechám. Super, hele, díky moc. Není zatím nic.